A už asi zbývá jenom nalejt a Mhm. odpálit to. Tak, prosím. Díky. Tak na zdraví, Na vítám tě zdraví. tady, děkuji, že jsi přišla. Já děkuji za pozvání. Tak přátelé, já vás vítám u dalšího dílu v transu, u dalšího trans příběhu. A mým dnešním hostem je Jana. Janča, ahoj. Čau. A my jsme vlastně se seznámili tak, že jsme se odstli úplně neplánovaně na jedné fotografii, o které já jsem vůbec neměla tušení, že je pořizována. Já tam teď tu fotografii ukážu. Ta fotografie se stala úplně virální na sociálních sítích. Teď jsem se koukala na Instagramu, v době, když to natáčíme, tak měla 3900 lajků a asi 160 000 zobrazení. Takže fotka se stala slavnou. Já ještě teda řeknu tady takovou vstuvku, že teď jako vážně uvažuji o tom, že bych tady v transu začala dávat i na podcastové aplikace jako audio. A pokud se tak rozhodnu a pokud to teď někdo poslouchá na těch podcastových aplikacích, to tu fotku nevidí. No. Smůla, ale vy, co koukáte na YouTube, ji vidíte. A pojďme si trošku něco říct té historii, té fotky, jak možná to řekneme každá jakoby ze svého pohledu. Co se dělo. Možná začnu já, jak jsem to vnímala já. Já tam vlastně, bylo to na lávce Holka v Karlíně, na lávce, co vede prostě přes Štvanici, že z Karlína do Holešovic a já tam hned vedle té lávky pracuju, že přímo z okna kanclu na tu lávku koukám a já tam vlastně chodím každý den. Vždycky většinou třeba v obědové pauze se jdu projít na Štvanici, si tam udělám takový kolečko a někdy chodím z práce jako na metro na Florence a někdy se projdu přes tu lávku a jdu jakoby na Vltavskou. Takže já jsem tam zrovna úplně šla z práce, šla jsem po té lávce, jako chodím prostě denně. Byla jsem nějak zamyšlená a tam se pořád někdo fotí, takže to jakoby nebylo ničím nějak významný, prostě další turisti se fotějí. Takže já jsem jenom jakoby zpomalila, viděla jsem, že někdo vás tam fotí, tak pak nějak ta fotografka na mě ukázala, že jako můžu projít, tak jsem prostě prošla dál a šla jsem si dál prostě z práce na tramvaj a to bylo celý. A potom jsem teda dostala od tebe zprávu. No a jak to vlastně bylo z tvýho pohledu? No vlastně z mýho pohledu, tak my jsme se ten den fotili s partnerkou k mýmu coming outu, protože já jsem teďkon vlastně šla do sociální tranzice velice nedávno a ten den jsme si dělali photoshoot ještě s jednou kamarádkou, aby jsme měli hezký fotky, co dát na Instagram. A právě jako ještě symbolicky jsme šli na tu lávku Holka, že prostě takhle jako to bude takový hezky symbolický. A naše kamarádka, která nás fotila, tak tě vůbec nezná. A ona prostě měla takovou pasáž, kdy jako fotila, ona víceméně cvakala jako furt non-stop a měla jednu pasáž, kdy cvakala, i když tam chodili lidi. A tohle to je prostě úplná totální náhoda, že máme takhle s tebou fotku. Ale no, bylo to jako úplně to. Ty jsi prošla a všimla si tě moje partnerka a ta říkala, to byla Lenka Králová prostě. A my jsme takhle jako koukali po té lávce dál. A... Ty jsi z toho taky vlastně nevšimla. Ne. Já jsem se soustředila na to, abych se koukala nějak jako to neutrálně, že jo, všecko možný výraz. A vůbec mi to v tu chvíli nedošlo a došlo to vlastně jenom mý partnerce, no. Takže z mé strany to byl vlastně fotobombing. Já ještě pro lidi, co nejsou z Prahy, ta lávka se jmenuje Holka, protože spojuje Holešovice a Karlín, takže to je taková jako vtipná prostě zkratka. No, a já jsem teda byla úplně nadšená, protože vlastně já jsem nepouzovala, že jo? Já jsem nevěděla, že mě někdo fotí, takže jsem se nesnažila nějak vypadat prostě cool, jenom jsem prostě zamyšlená šla s tou ajkoskou v ruce a byla jsem nadšená, jak dobře vypadám, což vy jste samozřejmě vypadali obě taky nádherně a celkově jakoby ta momentka a pak tam se pak ještě s tou fotkou děly neskutečné věci, jakože tam nějaká paní
zřejmě, která jede nějaký konspirační teorie, tak tam začala prostě, že jakoby nevrhám stín na té fotce, asi, já nevím, jako vlajka na měsíci, nebo já nevím co. A že já nevím, asi země jí tam přišla málo zakřivená, nebo ještě tam mělo něco jako, jo, moje výška, že prostě jako neodpovídá, že jsem tam určitě nafotoshopovaná, jo, takže jsem jí pak jako odpovídala, že jako perspektiva existuje, že když je objekt blíž objektivu, tak je prostě větší a že já jsem vlastně byla ve stínu, takže ve stínu už jako člověk nevrhá stíny. No prostě vtipný. Takže to byla legendární fotka. My se pak asi dostaneme nějak postupně k tomu tvýmu coming outu, protože to je součást toho tvýho příběhu. A na začátek, protože já vlastně o tobě vůbec nic nevím, jen to, že máš teda přítelkyni a že jste se fotili na coming out, ale mám ženu, ženu. Vzali jste se už? My jsme se vzali už dávno. Aha, jo, takhle. Takže to je manželka a budete se muset vlastně rozvést, jako jestli chci F-ko v občance, tak musím rozvíst. Já jsem nevěděla, takže už jste prostě manželky. Jo, od roku 2021. Právoplatné. Tak to se k tomu asi taky postupně dostaneme. A mě by ještě zajímalo, co ty děláš v životě, čím se zabýváš. Tak já jsem vystudovala anorganickou chemii a teď dělám na těžkých haváriích jaderných elektráren. Dělám výzkum. Máme tady v Česku 2, takže... Ne, to je takový komunistický výzkumák za Prahou. Řeš, přesně tam, no. Takže tam pracuju. Tam taky pracoval jeden můj spolužák ze střední. Je? Takže prostě děláš výzkum, jsi prostě jaderná fyzička. Ne, chemik. Jaderný chemik. Jo. A co třeba, můžeš nám to trošku jako přiblížit, v čem spočívá, jak prostě vypadá tvůj běžný pracovní den v jaderném ústavu v Řeži? Tak my vlastně děláme experimenty, kdy máme takovej specifický setup, kdy jsme schopni indukčně ohřejvat oxidický materiály a oxidický materiály vlastně to palivo v těch jaderných elektrárnách je oxid, takže když chce někdo simulovat to, že se to palivo roztaví a někam vyteče, tak ho musí roztavit a nechat někam vytéct. A to neděláte jakoby s tím uranem, ale s nějakým jiným materiálem? To děláme s uranem. Děláte to s uranem? To děláme s uranem, jenom není to ten obohacený, není to ten ozářený, ale děláme to s uranem. Děláme to na prostě testujete, jakoby vytváříte tam v laboratorních podmínkách tu sloní šlápotu, nebo jak se to jmenuje? Přesně tak, no, kórium, no. Kórium, prostě jako... ten roztavený materiál. A to dokážete tou indukcí ohřát na takovou teplotu, že to prostě rozteče. Jo, protože samozřejmě, když člověk chce něco zahřívat na 3000 stupňů, tak je problém, že moc to nemůže v ničem bejt, protože je to strašně horký a málo materiálů vydrží 3000 stupňů. Takže my máme vlastně indukční systém, který indukuje teplo z prostředka toho materiálu a to teplo pak směrem ven klesá a my ještě zvenku to máme chlazený takovým chladícím systémem, normálně prostě měděný trubky tam máme a ty jsou schopný ochladit část toho materiálu, která je v kontaktu s těma trubkama, takže vlastně ta tavenina je v kelímku, který je dělaný z toho stejného materiálu. A je vlastně uvnitř. A tím, že se to ohřívá tu indukcí, tak se ohřeje jenom ten vnitřek a ne to, co je jakoby venku. Přesně tak. Povrchu. A jmenuje se to studený kelímek takhle. Studený kelímek. A k čemu jste jako dospěli? Má váš výzkum nějaký praktický dopady na nějaký, nevím, design jaderných elektráren? Tak my vlastně to jako společnost jsme pod ČEZem, takže děláme primárně pro ČEZ výzkum, co by se stalo, kdyby k takovýhle jaderný havárii došlo na Temelíně a kdyby k ní došlo různýma způsobama my vlastně připravíme nějaký to kórium, nějaký ten vzorek toho roztaveného paliva a pak ho analyzujeme a tyhle ty data slouží výpočtářům, který pak naházejí ty data do simulací a jsou schopní simulovat ty procesy, které by se staly ve velkém reaktoru. A oni pak na základě toho, nevím, co dělají, nějaký stavební úpravy, aby to tam neproteklo skrz, nebo co tam jako... Jo, třeba nebo se řeší, jestli je možný jako uchladit třeba tu reaktorovou nádobu bez toho, aby se vlastně ta tavenina dostala ven.
Já si ještě vzpomínám, byla jsem dítě, když byl Černobyl a zažila jsem Fukushimu, což v případě té Fukushimy to byly záplavy, že jo, to byly jako, ta havárie vznikla jako přírodní katastrofou. Máš nějakou obavu, že by mohlo něco takového u nás? Máme tam v Čechách Temelín. V Čechách myslím si, že ta šance je opravdu hodně malá. Samozřejmě vždycky se něco může stát, ale myslím si, že ta šance je opravdu totálně minimální. Takže jsi v tom výzkumu a jsi jako v klidu, že to bude... Jo. Jako třeba Černobyl, tak to byl vojenský reaktor, ale vojenský reaktor znamená vyrábí plutonium na jaderné zbraně. Tam byla hlavně chyba lidská, že jo? Tam bylo jakoby selhání toho personálu, takže... Což se ale může stát kdykoliv, že? To je jakoby selhání lidského faktoru, je věc, která nejde nikdy úplně vyloučit. Ale i s lidským faktorem se v těch analýzách různých právě těžkých jaderných havárií pracuje. Kromě toho, že jsi teda jaderná chemička, co ještě tak, čím se ráda zabýváš? Máš nějaký koníčky? Nebo jezdím ráda na kole, cestuju, běhám. Jo, takže všechno, co nedělám. Tak to nevím moc, jak bych se tě teď jakoby vyptala na to. No a taky to, hraju v kapele. Na co? Na basu. Ale hrála jsem předtím na varhany v lidušce. Takže... A kapela, co to je za žánr? Hrajeme hlavně folk. A asi můžu dát nějaký odkaz někam dolů, jakože na kapelu, nějaký instač máte nebo něco? Jo, to se když tak domluvíme, ale my nejsme nějaký úplně jako velký, my to děláme jako s kámošema pro zábavu. Jo, ale tak můžete mít nějaký fame, veď, nebo něco. Nabrat pár sledujících tady dneska. Prosím tě, Jančo, a pojďme teda otočit ten list, pač jsme, že jo, v transu, ať se tady nebavíme prostě o jaderné energetice, byť to je jakoby... Můžeme když tak potom. Téma důležitý prostě pro lidstvo. Energie je potřeba, že jo, tady na tohleto všechno, aby jsme to tady vůbec mohli vysílat. A ty si teda říkala, že jsi teď opravdu čerstvě po tom sociálním coming outu, což vlastně jsme se tady na začátku bavili, že jsi možná tady takový unikát v transu, že většina lidí už v tom nějakou dobu žije, co tady seděli v tomhle křesle. Ale pojďme nějak jako od začátku, jak to vlastně u tebe probíhalo, kdy jsi začala pociťovat, že je s tebou něco trošku jinak než s vrstevníkama. Tak vlastně to, v rámci terapie jsem byla schopná si ten svůj životní příběh víc zpracovat a vidět třeba nějaký náznaky, který byly i jako v tom mém životě delší dobu, ale pořádně jsem si všimla, že s mým genderem nebude nebo že můj gender nebude úplně typický. Tak toho jsem si všimla zhruba tak po 21, když jsem teda vstoupila do manželství. A hodně důležitý pro mě bylo, že záhy potom, co jsme se vzali, tak se mi partnerka vyautovala, že je i na holky. A to mi vlastně povolilo ten svůj gender nějak zkoumat, protože jsem věděla, že mojí případnou tranzicí ten vztah neskončí. Měla jsi nějaký náznaky už dřív před tou 21, jako nevím, v dětství, v dospívání, že jsi neměla, nevím, jako že ty standardní stereotypní zájmy, nebo... To pak v terapii jsem hodně našla. Třeba to, když jsem byla hodně malá, tak jsem o sobě mluvila v ženském rodě a bylo mi to jako rodičema zakazovaný a vlastně takhle do pár let, než jsem jako pochopila, co se po mně chce, tak jsem se přirozeně projevovala hodně femině, mám i fotky v šatičkách a všecko možný. A potom... O tom si vůbec nějak jakoby nepřemýšlela, to si dělala tak nějak automaticky a ten věk asi zhruba? 2, 3, 4... Úplně takhle. Úplně takhle, jo. A potom, když už jsem byla větší a chápala jsem, co se po mně v rámci nějakého toho stereotypního genderu chce, tak jsem hodně těch projevů potlačila v sobě, ale co jsem potlačit nedokázala a co jsem vždycky měla hrozně silnou potřebu, bylo mít dlouhý vlasy.
takže jsem měla dlouhý vlasy vlastně od 6 do 12 let a měla jsem je opravdu po pás dlouhý a furt se mě na to lidi ptali a furt mi říkali, kdy už se ostříhám a že to vypadá hrozně. Tlačili na tebe rodiče, nebo tak? Jo, hodně na mě tlačili v tomhletom rodiče a já jsem vlastně nevěděla, proč potřebuju mít dlouhý vlasy, ale věděla jsem, že to potřebuju a pak jsem, aby mi dali už všichni pokoj, tak vlastně jsem dospěla k tomu, že jsem začala říkat, že pak ty vlasy prodám a že z toho budu mít peníze. Mhm. Takže no a když už mě pak jako rodiče úplně udeptali, tak jsem ty vlasy si ostříhala a opravdu jsem je prodala. Mhm. Kolik jsi za to vytěžila? 17 stovek. 17 stovek. Hele, a jaký to byl pocit je pak sundat? A vlastně zažila jsem velkou úlevu, hlavně protože mě přestali lidi s tím otravovat. Ale ten nějaký můj prostě přirozený gender postupně pak jako musel ven a i když pak bylo nějaký období, kdy se to tolik na povrch nedralo, tak jakmile jsem se odstěhovala od rodičů a mohla se trošku nad sebou zamýšlet a trošku více projevovat a pak když jsem i byla ve vztahu a byla jsem v kontaktu právě jako se ženou a s ženským oblečením a se vším, tak se to ve mně víc probudilo, ten můj přirozený gender a pak teda mi partnerka se vyautovala, že i na holky a já jsem se pak postupně vyautovala, že jsem trans a pak jsem šla na terapii. Potom až. Jo, potom Takže až. jakoby ta motivace k tomu jít na tu terapii bylo to řešení toho genderového nesouladu. Přesně Jakoby. tak. A dokázala bys ještě teda popsat, jak to probíhalo, jak vlastně od chvíle, kdy teda si v dětství teda nosila dlouhý vlasy, měla nějaký tyhle ty pochybnosti, jak v tobě probíhal ten proces, že si najednou prostě přišla třeba asi předpokládám za tou manželkou a řekla jí to, že tohle cítíš. Tak vlastně člověk, když je trans, nebo z mojí zkušenosti, tak zažívá takové věci, které ostatní lidi třeba tolik nenapadají. Třeba mě napadalo, že by bylo strašně super, kdyby se všem na světě změnilo pohlaví na opačný. Nebo jsem úplně totálně... Toho se děsí tradiční rodina, že když se to jako příliš jako rozvolní a ta pravidla nebudou přísná, tak to budou všichni chtít a všichni udělají a lidstvo zhyne, přátelé. No a pak třeba myslím si, že většinu cis lidí nechytla knížka Dánská dívka takovým způsobem, že by ji přečetli za den. Nebo viděli film 6krát. Jako. No. Pak teda ten konec je takovej smutnej a hlavně to, když se ona rozejde s tou svojí partnerkou, to bylo to, co jsem věděla, že nechci, no. Ale takovýhle prostě věci. Ale asi jsi zkoumala něco někde na internetu, jakože vlastně si začala objevovat ty příběhy, nebo musela si nějak jakoby vlastně dospět k tomu, že jo, tak tohle jsem já, že jo? Jo, jednoznačně. No a vždycky jsem byla jako trans příběhama fascinovaná. Shoutout Peťa Nitka a všechny takovýhleto médiama propíraný holky, které si zažily totální peklo, podle mě s tím. Takže funguje propaganda, evidentně. A všechny tyhle ty příběhy vlastně byla jsem k ním úplně přirozeně táhnutá a hrozně jsem tohleto hltala. Pak jsem vlastně, když jsem už se víc zkoumala, tak jsem si stáhla Reddit a šla jsem na všechny možný fóra. Na Redditu toho je opravdu strašně moc. A tam jsem prostě hltala veškerý obsah a takhle jsem vlastně jako pasivně byla v kontaktu s tou trans komunitou, pak právě i přes tvůj pořád a přes tvoje mediální vystoupení a všechny možný takhle věci. Takže prostě šíření ideologie funguje, evidentně. A byl prosím tě u tebe takový nějaký moment, kdy by si vzpomněla, že
už ti to jakoby docvaklo, že se to secvaklo, že to není jenom, že mě to nějak zajímá, přitahuje to téma, ale že jo, tohle jsem já. Měla jsi tam nějaký takový jako aha moment? Ne úplně jeden aha moment, protože já teda mám jako zvnitřněnou transfobii, která mi furt říká, a co když opravdu nejseš trans? Takže tohle to u mě jako bylo vždycky silný, tenhle ten hlas, ale no, postupně takhle spíš jsem si to musela přiznat, že opravdu jsem trans a že to tak je. A potom teda první jsi to řekla té manželce. Bála ses, jak zareaguje? Měla jsi nějakou obavu? Trošku jo, ale byla jsem si docela jistá, že to bude v pohodě. A bylo to v pohodě. A byla překvapená? Byla ne zas tolik překvapená, protože já jsem se před ní projevovala dost přirozeně a jako neříkala jsem jí úplně 100% toho, nad čím přemýšlím, ale často jsem s ní různý i třeba části jako toho, nad čím jsem přemýšlela, probírala, takže... A co bylo dál? Poté, co ses vyautovala? Potom vlastně mi i silně doporučila moje žena terapii a já jsem šla na nějaký, tehdy proběhla médiama nějaká výzva otevřená, kterou podepsali prostě hromada českých psychologů na podporu trans lidí a já jsem si našla seznam těch signatářů a ty psychology jsem jednoho po druhém si proklikala jejich webovky a pak jsem několika z nich psala, jestli náhodou nemají volno. A povedlo se? Povedlo se. A můžeme prozradit ke komu? Asi můžeme. Mirek Schubert. Jo, Mirka neznám teda osobně, ale píšeme si, takže jsem s ním v nějakém kontaktu. Ale ještě jsme neměli tu příležitost se potkat. No a u Mirka teda co? Jak tam probíhala ta terapie? Tam vlastně on jako brala jsem to, že podepsal tu výzvu jako záruku toho, že to bude bezpečný místo, ta terapie a že bude prostě queer friendly, což on teda jednoznačně je. A v takovémhle queer friendly prostředí jsem se vůbec nebála otevřít a postupně jsme vlastně v té terapii hodně řešili, jako kolik toho ten můj příběh má společného s příběhama ostatních trans lidí a taky to samozřejmě, jak se cítím a zřešili jsme moji rodinu a moje dětství a jak tohleto s tou mojí identitou souvisí a no, takhle vlastně postupně jsem se dostala až k tomu, že když jsem měla ten svůj příběh tak nějak zpracovaný a tu svoji identitu pevně danou, tak jsem pak to napsala queer-friendly sexuologům. Jak dlouho to trvalo, než jsi se dostala tady k tomu rozhodnutí? To trvalo rok a půl. Rok a půl jsi chodila na tu terapii a nějak jako jednou za 14 dní? Nebo... Jo, jednou za 14 dní, no. Takže jsi k tomu měla takovýhle opravdu jakoby zodpovědný přístup, se nejdřív objevit a pořádně sobě porozumět. Jsem přestala pít a chtěla jsem jako tímhletím obdobím projít prostě sober a to. V té době, kdy jsi docházela na tu terapii, tak to věděl ještě někdo, kromě manželky? A vlastně to manželka chtěla, aby měla jako někoho, s kým to může probrat, takže jsme se domluvili ještě na jedné kamarádce, která to taky věděla. Takže to věděli v tu chvíli vlastně ty a 2 lidi plus ten terapeut. A ty ses teda potom objednala k sexuologovi, zmiňovala si tady na začátku, než jsme začali natáčet, že k panu Kepičovi do Olomouce, což vlastně tady v tom křesle seděl Pavel Turčan, sexuolog z Olomouce a ten Kepič je takový jeho jakoby prodigy. elef, nebo prostě tam jako se tam zaškoluje. A zatím jsem na něm slyšela jenom samý jako hezký věci, jakou ty máš zkušenost teda Skvělou. Už od toho, kdy člověk přijde do ordinace
a jenom si tam jako dá někam svoji kartičku pojištěnce, s nikým nemusí mluvit, což je fajn. A pak, když ho vyvolají, tak mě třeba vyvolali jenom podle příjmení a ne takový to pan někdo, paní tamta, tak jenom prostě... Asi jsou tam zvyklí, protože tam asi jiný lidi nechodí si tak typnout. Ne, tam chodí No. hrozně, jo, tam naopak. Oni opravdu jsou sexuologie, Se která to... všude. Okay. Nejsou jako specializovaný. Nejsou. I to říkal Turčan tady právě u tebe. No, tak to už jsem stihla zapomenout mezi tím. A tvůj teda záměr byl hormonální terapie? Byl. A jak on se na to tvářil? On vlastně si poslech ten můj příběh a seznal, že jako v sobě to mám hodně zpracovaný a rovnou mi dal 3 žádanky k nějakým těm klinickým psychologům, což je prostě podmínka tady v Čechách mít tohleto vyšetření, aby člověk mohl dostat hormony. Jak to probíhalo tam? Protože, že jo, nevím, asi si nebyla u Weisse, kde to je takový legendární. Ne. Kde jsi byla? Jak to tam bylo? V Otrokovicích u Martina Ploce. Což se zase jednou potvrzuje, že prostě jde o to, kde je termín. Nejde o to, kde ty lidi jsou po republice. Jo, já jsem z Prahy a jela jsem na ten východ už asi, nevím, 5krát, ale jako jednoznačně to za to stojí, protože v Praze se prostě... Nebo nevím, zrovna v té době, kdy já jsem se hlásila, tak podle mě bych se nedočkala. Jo, to někdy jakoby lidi, kteří v tom ještě jako my nejsou a vyskytnou se někde na nějakých skupinách dotazy, jako znáte někdo nějakýho friendly, jako sexuologa, třeba nevím, v Libereckém kraji, jo, říkám jako tady prostě se vůbec nemůže hrát na tu lokaci, tady tak. Prostě si člověk musí dělat jako výlety vláčkem prostě po republice. A to ještě třeba do té Olomouce jezdí lidi ze Slovenska. To ještě, tam je to ještě mnohem horší. Jo. No, takže jsi to oběhala u Ploce dobrý? U Ploce to bylo... Měla jsi pocit nějaký... Ne. Hodně z respektu nebo něčeho? Ne, bylo to takový jako v klidu. Překvapilo mě, že mi dělal IQ test, ale... Já myslím, že Oni musí dělat IQ test? Já si myslím, že to nejsem si jistá, jo, když to mě opravte v komentářích, ale je to kvůli tomu, abys nebyla úplně prostě vlastně... Neměla tak nízký IQ, že bys jako nebyla schopná jakoby posoudit, Dobře. jako do čeho jdeš. Já si myslím, že to je jakoby pojistka proti tomuhle, abys jako nebyla úplně jako... aby nějak odfiltrovali, že nejseš nějak úplně nesvéprávná, neschopná vlastně pochopit, co se s tebou děje. Jo. Což zřejmě tady zaměstnankyně jaderného ústavu v Řeži, jaderná chemička, předpokládám, prošla IQ testem. No, bylo to, jako vlastně to bylo hrozně důležitý, si myslím, pro tu moji tranzici a proto, s jakým respektem se mnou všichni jednali, že už jsem v té době měla inženýrský titul. Že všude to bylo, jako že koukli do té karty, viděli tam ING, Jana a jako ten přístup, myslím si, že byl určitě jiný. Já teda mám jenom tu základku, takže to jako... Ne, to jsem nikdy nezažila, že bych... Akor jako v kontrastu s translidma, kterým třeba nebylo 18, tak já si myslím, že mě brali jako úplně smrtelně vážně. Ale jako vypadáš mladší, asi můžeme prozradit, 25 si říkala, že ti je, ale vypadáš mladší prostě. Retinol? Taky používám retinol. Všichni, myslím si, že všichni by měli používat retinol. A hyaluron. Taky používáš? Ne. Cčko, ale jo. Třeba. A Cčko taky, samozřejmě, já používám všechno. Tak, proto vypadám, jak vypadám. Tak. A dostala si teda zobání nějaký? Jo. Klasicky Estrofen Androkur, úplně standardní. To bereš pořád? Jo, zatím jo. A ještě nejsem půl roku na hormonech, takže... Začala jsi v únoru, si říkala, takže pár měsíců. Jo. Asi jako neumím moc počítat z hlavy. 5? 5 měsíců. Účinky vidíme. Účinky jsou úplně v pohodě. Co ten Androkur vlastně? Jaký máš tam jako s tím nějaký trable? Jako necítím nic špatného, ale bojím se toho, že vím, že je to zátěž na játra. Já jsem teda
ty máš teda partnerku, že teda předpokládám nějak intimně žiješ a pro mě to pak, když jsem začala jako intimně žít, tak to byl problém. Jo. Ten androkur a vlastně pak jsem zjistila nějakým jako doptáváním se u svý sexuoložky, že je spousta alternativ, nebo pár alternativ a vyzkoušela jsem a jako přišla jsem na jiný, no, že teď vlastně beru Penestera a Verospiron a nemám vlastně tyhle ty problémy potom v té intimní oblasti a měla jsem, ten androkur mi jako způsoboval. No. Já si myslím, že tyhle ty věci jsou určitě hrozně individuální a jsem dost ráda, že máme jako tolik způsobů, který se dají vystřídat a rozhodně se chci bavit jako o různých formách o hormonální terapie, ale vlastně můj přístup byl takový, že na něčem se začít musí a po půl roce to jde nějak to reevaluovat. No. Jak to máš s operací? Uvažuješ o tom nebo neuvažuješ? Uvažuju, ale určitě ne v Čechách. Takže to je něco, co teď v tuhle chvíli bys chtěla a... Ne. Nebo... Ne, v tuhle chvíli určitě ne. Jakože o tom uvažuješ někdy do budoucna, že to nemáš úplně jako zavřený, že vůbec tohle nechci, ale zároveň to nemáš, že se do toho nějak jakoby extra hrneš. Já vlastně celou tu tranzici beru jako takový schody, protože člověk začne prostě, má krátký vlasy, fousy, vypadá tak, jak vypadá a je jako strašně těžký si představit, že budu prostě někde úplně jinde a tím pádem se mi hodně líbí ta představa těch schodů, kdy člověk vždycky zkusí nějaký malej krůček, může vyhodnotit, jestli se mu líbí nebo nelíbí, případně se třeba vrátit a takhle vlastně po těch malých krocích zkusit se nechat oslovovat v jiném rodě, zkusit se nechat narůst vlasy, zkusit jít na terapii a takhle vlastně postupnejma krůčkama se člověk to zkusit se nalíčit, zkusit to je hrozně jako důležitý, že to říkáš. Já jsem totiž, když jsem se do té tranzice odhodlávala, tak jsem narazila na nějaký videa americký psycholožky, která právě dělala videa jako Dr. PhD. Já jsem ji nedokázala už najít. Já jsem právě zrovna včera se o tom s někým bavila a zkoušela jsem to na tom YouTube vyhledat. A ještě teda zkusím nějak zapátrat v nějakých starých zprávách a nejsem si jistá, jestli to nezmizelo už z toho YouTube, protože jsem to zkoušela podle těch klíčových slov a nabízelo mi to všechno možný jako jiný, ale ne prostě tuhle paní, která natočila několik videí. Tak já každopádně Dr. Z PhD rozhodně doporučuju, kdo umíte anglicky, tak ta je úplně skvělá, translidem exkluzivně se věnuje od roku asi 2006 a hlavně pro transfem lidi je úplně úžasná. No, jenom to teda dopovídala, já už jsem právě zapomněla, jak se ta paní jmenovala, ale ona tam přesně říkala tohle, že to je takový jako krůček a že nic není jakoby definitivní, že to není, že si člověk má dávat dost času a že když prostě se objednáš k sexuologovi, že si to můžeš rozmyslet a nepřijít. Když tam přijdeš, můžeš si to rozmyslet. Když ti dá recept na hormony, tak s tím receptem nemusíš jít do lékárny. Když už si ten recept vyzvedneš, tak tu krabičku nemusíš otevřít. Můžeš kdykoliv udělat krok zpátky. Můžeš ty hormony začít brát a po týdnu zjistit, že to není ono a vrátit se zpátky. Jo? Za krátkou dobu se ti nic nestane hroznýho s tím tělem. Jo, že přesně takhle to člověk má prostě jako postupně zkoušet krůček po krůčku posouvat tu hranici a sledovat se vlastně, co to se mnou dělá. A sám za sebe si říct, jako tohleto jsem já a na základě nějaký sebeanalýzy dělám tohleto rozhodnutí. Potom vlastně asi se už dostáváme k tomu momentu, kdy se cesty našeho osudu jako střetly na jedné lávce úplně nečekaně. Jestli jsem to správně pochopila, tak vy jste se fotili na tvůj nějaký coming out a jestli jsem to dobře pochopila, ty ses pak rozhodla udělat takový jakoby velký coming out v jednu chvíli všem? Já vlastně to, co jsme trošku přeskočili, bylo, že postupně já jsem se pak autovala jednotlivým lidem, takže já jsem pak i byla out třeba, když jsem dělala ten velký coming out na sítě, tak jsem byla třeba z 50% out mezi kamarádama, třeba z 60% out v práci a úplně out v rodině a všechny tyhle ty jako důležitý lidi ve svém životě jsem měla vyřešený a už jsem jenom chtěla vlastně začít žít full time jako žena a poslat to takhle ven, aby to věděli už úplně všichni.
Jo, to jsem vlastně udělala velmi podobně jako ty. A vlastně do té ženské role v takovém tom sociálním fungování, třeba řekněme v té práci, si se přepla v jaký okamžik? Tak vlastně já ve chvíli, kdy jsem se těm lidem autovala, tak jsem už po nich chtěla, aby mě, když tam je jenom sestava lidí, kteří o tom vědí, tak aby mě oslovovali v ženském rodě. Mhm. A byli v pohodě s tím ti kolegové a tak? Byli v pohodě s tím. Chemici, Jo, fyzici, tahle jo, ta jo. skvadra prostě lidí. A ještě vlastně jsme se nebavili o tvojí rodině, myslím teď jako rodiče, a já nevím, jestli máš nějaký sourozence. Mám 3 sourozence. Jak tam to jako brali? Tak vlastně to, já jsem se toho hodně bála, protože jsme křesťanská rodina a jako statisticky v tom hraje roli a tím, že je znám, tak jsem si myslela, že i to jako nemusí být vůbec dobrý. A potom, co jsem se vyautovala po zprávě do rodinný konverzace, tak mě naopak strašně příjemně překvapilo, jak skvělá ta reakce byla. Či na WhatsAppu nějakým jsi jakoby autovala. A ta reakce opravdu byla skvělá. Od té doby, hnedka jako od té doby mě nikdo nemisgendruje. No i rodiče, jako když jsme se pak sešli poprvé, jako si to říct osobně, tak to vzali hrozně dobře a opravdu mě to strašně příjemně překvapilo, jak dobrá ta reakce byla. Sourozenci? Sourozenci tam taky. Vlastně to ségra má relativně dost malý dítě, teďkon vlastně 2letou dcerku a tam mě tím pádem viděla už jako strejdu ještě, ale ségra normálně vůbec nic nevymýšlela a rovnou říkala pak ty svojí holčičce, tady máš prostě tetu, ahoj, teta Jana. Holčička určitě úplně zmatená, si jako tím rozbořil úplně svět a zničeno jedno dětství. Perfektní. Prosím tě ještě, takže vlastně ty fotky vznikaly na ten nějaký jakoby veřejný coming out. Tam to taky všechno proběhlo v pohodě, jako v komentářích a tak? Já jsem si předtím hodně omezila, jako kolik lidí mám to, že mě sledujou, nebo že jsou moji kámoši na Facebooku a tak, takže to proběhlo taky dobře. To, že vlastně jako jednu z vašich coming outových fotek vidělo 160 000 lidí, mělo nějaký jako vliv, nebo nějak? Já si myslím, že si mě sotva někdo všimnul na té fotce. Já si myslím, že jsi jako absolutním středobodem té fotky a že tam jsou nějaký jako... Byli, jakoby, objevili se samozřejmě, jakoby, žijeme jako kde žijeme, jo. Takže se samozřejmě objevily jakoby komentáře typu na fotce jsou 2 muži a 1 žena a podobně. Dobře. Ale já už se tomu musím jenom smát, nebo to jako čistím. Mám k tomu takový přístup, jakože jako plení zahrádky, jo, že prostě cvrnka prostě to jako čistím od té špiny a sem tam tak nějaký plevílek nechám jenom tak jako kvůli dosahu. Jo. Já právě jsem četla ty komentáře pod tím příspěvkem a právě i jsem jako souhlasila s tím sdílením na tvém profilu, protože vím, že to máš taky hodně protříděný a že to... Já třeba jakoby na Xku třídím míň. Na YouTube třídím extrémně a na Facebooku ani moc nemusím třídit a na Instagramu třídím tak, jako tam to ani není taky moc potřeba. Jo. Tak já jsem koukala vlastně ale na Instagram. Xko mám jako takovou, kde jako na schvál netřídím, kde to nechávám tak jako experiment. Je to takovýho něco, jako když prostě se snažíš jako rozstavit uran v kelímku, jo, tak prostě jakoby, jasně, zkoušíš prostě. Metaforicky vlastně podobná, jakoby zkouším, co ten materiál, jako, co všechno, jako ještě... Co tam ty náckové to... Ano, přesně tak, zkouším různý reakce, jak co bude reagovat a poučuju se z toho a zkoumám to. To je taková jakoby socioložka ve volném čase, amatérská. My se ještě dostaneme tady k jednomu důležitému tématu, protože teď, když to natáčíme, tak akorát 6 dní je možné v Česku nebo 5 dní, nevím. Hezké husa, takže 5 dní. 5 dní, pardon. 5 dní je možné teda asi konečně díky rozhodnutí ústavního soudu změnit úřední pohlaví bez nutnosti operace.
já jsem jako ještě jenom musím dát nějakou vstuvku, jo, že jakoby v komentáři hodně, jo, Lenko, skvělá práce, jste se o to zasadila a tak. Jednak jsem chtěla říct, že to tady třeba Viktor Hojman dělal daleko díl, jo, že jsem k tomu jenom tak jako vlezla, jako naskočila jsem do toho vlaku, už když byl rozjetej za prvé a jenom jsem tak nějak využila svoje komunikační schopnosti a že na sebe umím nějak samovolně prostě balit pozornost, ale hlavně prosím vás, přátelé, jakoby já nemám vliv na ústavní soud, jo, to je prostě v demokratickém systému, je ústavní soud nezávislá instituce, nemůžu vyloučit, že soudci a soudkyně ústavního soudu třeba koukají tady na můj podcast, to se stát jakoby může, ale jakoby rozhodně jsem nikde jako ústavní soud jako neměla jak vlastně jako ovlivnit jeho rozhodnutí, takže spíš bych tady poděkovala Petru Kalovi, vlastně advokátovi, co ten případ k tomu ústavnímu soudu dotáhl a celý ty roky to prostě tam po těch jednotlivých soudních instancích pořád vracel, až prostě se to vyhrálo, takže tomu asi patří největší dík tady za tohleto. A my jsme potom tedy jako s Viktorem a dalšíma lidma z Transparentu zase vstupovali do těch jednání s těma ministerstvama, aby to bylo co aby to bylo co nejrozumnější, když už ty poslanci se k tomu teda nedokopali tu změnu nějak udělat, což jakoby zároveň rozumím proč, tak aby to aspoň nějak to, takže to dopadlo, že potřebuješ jeden papír od sexuologa ve finále a myslím si, že docela dobrý. To je rozumný, no. Plus minus. Dokonce jako čekám, protože že jo, ty sexuologové a tak a spousta tam bylo politického tlaku, aby ta úřední změna šla až po 18. roku věku, ale zjistilo se právní expertizou, že to není možné nařídit. Takže čekáme jenom jakoby na prvního sexuologa, co bude mít tu kuráž a někomu ten papír dá třeba v 16, jo, protože to prostě je, prosím vás, jako trvalý bydliště. To není jako, že těm lidem povolíte, že si můžou něco uřezat, nebo že můžou něco brát, nebo si něco dělat se svým tělem. To je jenom, že jim prostě si budou moct změnit jméno a důstojně žít, jo. A nevidím prostě důvod, proč by tato možnost nemohla být umožněná i mladším lidem a vlastně jako z právního hlediska to je nemožný. To teďko, jak ty zákony jsou napsaný, tak to omezit. A bylo by skvělý nemuset řešit maturitní vysvědčení a všechny možný lejstra, to, že si člověk zakládá účty, vlastně všechny jako dospělý úkony, začít to řešit už ve správném genderu. Takže je to v rukách těch sexuologů, ti mají jakoby doporučení od té sexuologické společnosti to pod 18 let nedávat, ale zjistilo se, že to může být pouze jakoby formou doporučení. Že vlastně neexistuje žádný zákon, který by jim teď jako přikazoval, že to nemůžou někomu pod 18 dát. Takže jsem zvědavá, kdo se z nich jako první odváží. Co je ovšem další problém je, že nemáme manželství pro všechny a ty teda v manželství seš. Tak co s tím? Vlastně myslím si, že taky je určitě možnost to žalovat. A kdyby někdo k tomu byl ochotný, třeba zase pan Kala, tak já jsem ochotná minimálně se bavit o tom, že by se využilo té mojí situace, ve které jsem. To znamená, že teda jsem v manželství a v tuhle chvíli a chci si změnit gender v občance, ale na to se musím rozvíst. Tak kdyby někdo byl ochotný do toho jít a žalovat u ústavního soudu tu diskriminaci a neprávo, tak... No, ono je to tam, myslím, nějak tak. Oni asi, ta matrika po tobě bude chtít asi ten rozvod, jestli se nepletu, ale každopádně i kdyby se tam jakoby nedoložila, tak jakoby manželství automaticky zaniká tím okamžikem té úřední změny pohlaví. A jakoby nemůžeš něco dát k ústavnímu soudu, ty musíš jít úplně od té nejnižší instance a prostě vždycky jako jeden soud to vrátí druhej a takhle prostě to postupně jakoby dobouchat až k tomu ústavnímu a může se to opravdu táhnout jako roky, jako 6-7 let třeba. To už bude jiný prezident, ústavní soud vlastně jmenuje prezident, jo, na návrh vlastně on se jakoby rozhoduje, takže tak je dobrý, že tam jako se nám ty prezidenti vyměnili trošku za tohleto, tak v tom je to dobrý, ale
Já si právě nejsem jistá teďko, a to bychom museli probrat s tím právníkem. Já si spíš myslím, že by si jakoby prošla tou úřední změnou a vlastně manželství by zaniklo a pak by ses jako soudila 7 let jako o to, že ten stav chceš vrátit. A nebo druhá varianta, že bys musela 7 let tu úřední změnu nemít, jo, jenom kvůli tomuhle tomu. A to si teď fakt nejsem jistá, to budeme muset probrat s těma právníkama, co to vlastně jako pro tebe obnáší a znamenalo by to asi nějaký velký diskomfort po jako řadu let jít touhle cestou. Byť se to samozřejmě nabízí a by uvolnilo by to ty stavidla. No. Právě proto neříkám, že do toho nadšeně půjdu, ale určitě jsem ochotná se o tom bavit a no, jako... Hlavně je vlastně důležitý najít lidi, co jsou v té životní situaci, takže to teď tady vlastně máme. Já jsem tady měla ten případ, kdy do tranzice šel jako pár, oba dva, jo, a to je vlastně vtipný, že oni teda jako se musí rozvést, pak si každý udělá tu úřední změnu a pak se zase můžou jakoby vzít, jako Czechia 2025, prostě wow. No, mohli by si to udělat mnohem jednodušší, prostě kdyby manželství pro všechny bylo. A ještě jsme se vůbec nedostali tady k tématu zamražování spermatu, nevím, jestli si řešila. Nevím, jestli se k tomu dostanu s Fkem v občance. No ty to můžeš jako stihnout teď. No to já mám už, ale nevím, jestli se k tomu genetickému materiálu člověk pak může dostat. Dobrý, tak bude přednáška, jo? Pak jsem byla na nějakým takovým, byla taková nějaká malá tisková konference, nebo prostě taková malá jako takový event uspořádala jedna IVF klinika v Praze, právě jakoby reprodukční tyhle ty možnosti pro trans lidi. A tam to teda jakoby měli nějaký ty právní analýzy a tohle, takže situace je taková, že teda ty, když seš teda v situaci, že máš zamražený spermie, budeš procházet tu hormonální terapii, která ti teda nejspíš způsobí neplodnost, projdeš teďko tou úřední změnou pohlaví a budeš mít Fko a tvoje partnerka má prostě funkční dělohu a vajíčka a mohli byste mít spolu prostě vlastní dítě. Tak v Česku nesmíte, protože v tom zákoně je napsaný, že vlastně tyhle ty služby toho IVF může využít pouze pár muž a žena. Jo? Takže perfektní. Ale to znamená, ty si vlastně teďko můžeš zamrazit jakoby ten genetický materiál a vlastně po té úřední změně nebudeš mít právo ho v Česku použít. Nicméně skladovat ho dál můžeš. Jasně. A jakoby ta cesta, která jediná je teď jakoby možná, kromě, nevím, nějakých úplatků možná. Slyšela jsem o jedné holce, která si nechala svoji původní občanku a vlastně jakoby podvodem to udělali, akorát to těhotenství pak nedopadlo, že dopadlo nějak jako samovolným potratem a oni se pak rozešli, takže už se to nikdy jako nepovedlo, už se změnila jako ta životní situace. Ale opravdu jako bylo počato tady dítě za těch podmínek vlastně podvodem. Jakoby na falešnou občanku, to je taky jako nedoporučuju, proboha, snad nikdo si nedělejte falešní občanky. Ale co je naprosto legální je to převést do zahraničí a udělat to tam. Třeba v Německu. Ten transport ale musí být za peníze, nějaký prostě speciální transport, protože to je nějaký biologický materiál. Není to úplně jako přesně. A samozřejmě si to pak všechno zaplatíš. Jo. Jsou to jako nějaký takový jako částky kolem, jsou to ty nižší 100 000, řekněme. Což oproti tomu, že když si teď skladuju ten genetický materiál v Motole, tak to stojí 1500 na rok, tak... No, je to, já teď nevím přesně úplně ty částky, ale prostě jako není to levný a zároveň to jsou částky, které pro spoustu lidí dostupný jsou, jo, že to je jako, když si můžeš koupit auto nižší střední třídy, tak si můžeš dovolit tohle, takže to si myslím, že je nějaká naděje, jo, je to samozřejmě jako sociálně strašně nespravedlivý, protože to vlastně tu možnost dává jenom prostě bohatým lidem, no, ale to je tak něco jako prostě vagína v Thajsku, no, to je jakoby podobná situace. No, takže asi by bylo dobrý co nejdřív sejít s tím právníkem a pohovořit si o tom, než vůbec půjdeš na tu matriku. Určitě. Já teda taky nemám to lejstro, takže... A hlavně bacha, protože tam je pak vlastně ta úřední změna vlastně platí okamžikem vydání toho lejstra. To znamená, když na tu matriku přijdeš třeba o 5 dní později, tak ale už ti to úřední pohlaví a už ti to manželství zaniklo v ten moment toho razítka toho sexuologa.
Aha. Jakoby z právního hlediska. Nemusí to ještě zapsaný na matrice, Aha. je to takový bizar, ale nevím, jako co Je. by se stalo, kdyby si ten papír zmuchlala. Ne, on to musí nahlásit i on, Aha. se to na té matrice musí nějak jakoby sejít. Že Aha. to i ten sexuolog musí, ten sexuolog má 3 dny na to Mhm. on nabonzovat na tu matriku, Jo. abys ty nemohla vyhodit Tak ten to jo. papír. A ty už si tam Mhm. přijdeš jenom vlastně pro kartičku. Aha. Takže já jsem si myslela totiž, že to bude tak, že budu mít jako papír, se kterým pak někdy prostě, že je to jak Ne, žádanka. vůbec. A ještě je tam lhůta 3 dnů, Mhm. ale právě, že tam je ještě jakoby vtipný, jako ono to tak prý bylo od jak živa, ale nikdy se to tak reálně nedělalo, ale že ten sexuolog má povinnost to oznámit té Aha. matrice. Asi, aby se nepodvádělo náhodou. Takže, Jo. tak to nějak já zkusím ten kontakt zprostředkovat, aby se co nejrychleji poradila, abys věděla teda, jestli vůbec, no, No, jestli to takhle dává smysl, jestli to jde, kdo by do toho šel. tyjo. To jsou věci teda. Ale jako tvoji manželku neznám, ale na fotce jste vypadali jako velmi sympatický páreček. Myslím si, že byste byli skvělí rodiče. Dík moc. Že jako nechápu, proč prostě ten stát takhle jako hází klacky pod nohy. A ještě jakoby zajímavý, že taky ještě máš další variantu. Vlastně úplně v pohodě si jako udělat děti a pak si udělat úřední změnu No potom. jasně, no. Jo, těch možností je spousta. Nebo tvoje manželka se může rozhodnout být transmužem. Dostat lejstr od sexuologa. Jo, a pak vlastně jakoby v tom zákoně, že to IVF může využít muž a žena, ale není jakoby tam napsaný, kdo z nich má tu dělohu, jo, to je strašně vtipný. Takže vlastně jakoby kdyby jakoby tvoje žena se změnila na transmuže, tak a nechala si, jakoby nebrala by ty hormony a měla by funkční dělohu, tak tada, jakoby Nevím, jak všechno je v skvělý by to pořádku, bylo PR. svět je Teda. v pořádku. Myslím, že se ještě dočkáme ledat čeho. Ještě se straší těma těhotnejma mužema, to je úplně nejvíc. No, přitom tady vlastně jako 2 porodili, ale neměli v občance to je jako jediný, že vlastně jakoby to může být jako fousatej, prostě týpek, může prostě být těhotnej, porodit úplně v pohodě, jenom teda jako svět se zboří, když prostě zrovna v občance bude mít špatný písmenko v okamžiku porodu. No, čeky a Jani, my si povídáme 53 minut. Já ještě přemýšlím, jestli jsme na něco jakoby významného nezapomněli. Co by jsem se měla zeptat? Práce. Práci jsme nějak probrali, tedy Ne, práce, příběh, klasicky. klasicky. Jako je to rutina, to začíná být. Ale mám ráda rutiny vlastně. Ráda dělám furt něco pořád dokola stejný, takže já jsem vlastně v klidu. No tak jo, tak abych to tady asi takhle nějak už uzavřela. Vůbec jsem nevěděla, že mi tady bude sedět jaderná chemička. Jsem jako teenagerka mě vždycky hrozně bavila jako matika, fyzika, přírodní vědy, takže jako by samozřejmě nemám takový jako obzory jako ty, ale zajímá mě to hodně, takže si pak tady pokecáme, aby jsme vás nenudili. A děkuju ti teda za krásnou fotku, děkuju ti tady za sdílení příběhu, pozdravuj manželku. Určitě Já vlastně nevím, jak se jmenuje. Kačenka. Kačenka, tak ahoj Kačenko, zdravíme. Děkuju i všem divačkám a divákům, že to s náma zase takhle dlouho vydrželi. Dejte samozřejmě subscribe a zvoneček, protože jenom blbeček dá subscribe a nedá zvoneček. Lajkujte, šerujte, komentujte a šiřte slávu v tranzu dál a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, musí říct ahoj. Jo, čau. A teďko ty, jako jestli to budu dávat na ty podcastový tak tam žádný zvoneček není, viď? No tak oni si zvyknou. Já to většinou teda poslouchám taky jako bez obrazu. Taky. Máš placený ten YouTube? Jo, to je skvělý, no. Já taky, no. Já nevím. Mě totiž jakoby já potřebuju ten vizuál, že mně to přijde hezký, že to je jakoby vizuální, že ty lidi jsou vidět, že jsou vidět neverbální komunikace. Ty jsi o tom mluvila v nějakém tom rozhovoru si o tom mluvila a říkala si, že ti přijde super, že to musí na tom YouTube aspoň ten člověk zapnout a mrknout se na to na 3 sekundy a přesně tohle to dělám. Ano. Tak nevím. Ještě se rozmyslím. Tak jo, tak já to vypnu a jdem.